Pokračujeme, ano, Rambo, jsme Rambo, jsme úplný Rambo, tam je ještě něco většího, já tam vidím ještě něco většího. Ok, beru tank a jdeme se podívat dál. Je, první zvuk je zrazu další videa, dneska bude jménem Mustache Army alias Knírový armády, krásný název hry, takže to už mě zaujalo, vítám vás u tuhle hry. Jdeme se rádi podívat, pokud se vám líbí, zůstaňte nechat like, pokud tady bude 1000 likeů, natočíme z toho pokračování, nebo natočíme další knírovou hru, každý má někdo dáme Mustache Army, dáme start, enter a jsme tady, to je ono, tady to je obrovská mapa, hejbíme se šipkama a střílíme myší, pokud se nepletu. Každopádně začínáme my jsme jediný malinký frajer proti tolika malým ostatním frajerům. Koukejte na to. Můžeme je zkusit rozsekat, koukejte. Můžeme je zkusit rozsekat, každopádně jich je mnohem víc. Jich je bohužel mnohem víc. A i když budeme se vyhejbat a všechno možný, pravděpodobně neporazíme. Každopádně, když umřeme, můžeme znova začít znova, ale s tím, že už máme dva frajery. Koukejte na to, už jsme dva. A tady ten týpek by nám měl pomáhat. Ten týpek druhý, ten týpek, co jakoby to jsme my. Tak dáme znova. Počkej, proč nehraje? A už oni už to chápu tuhle hru. Ten váš týpek hraje furt stejně, jako jste hráli vy to poslední kolo, už to chápu, takže čím víc prostě on kopíruje, ten týpek kopíruje vaše poslední kolo, to znamená, že chcete prostě hned vyrazit po startu, hned vyrazit, takže běžíme, zabijíme, ještě nahoru se někoho hodíme, ale zároveň při tuhletom, co děláme, tak zabijíme nepřátele a při tom zabíjení nepřátel, tak vyděláváme peníze a za ty peníze si můžeme potom koupit další frajer, jako třeba tuhle ten za 300, máme vpravo nahoře, máme 700 dolarů, máme jako už tohoto frajera, který dělá co, který dělá to, že má, on má kulomet, tuto má kulomet, ten je úplně jiný level. No a samozřejmě i tuhle ty koupení frajeři vám potom zůstanou. OK, takže já koupu tady granátomečíka. Máme granáty, což je super. Ty granáty musíme vždycky někoho vezmeme a běžíme co nejdál. Vždycky někoho vezmeme a poběžíme co nejdál to bude. Koukejte na to, ale jako armádu už máme a můžeme si koupit tady nějakého samuraje. Samuraj, koukejte na to samuraj, jak rychlej. Koukejte, kam jsme se až dostali. Znova, další samuraj, to je ono, koukejte na něj. Čím víc samurajů, po každý vyběhneme stejně, koukejte na to ty samurajové, jak běží. Koukejte, jak běháme s těma samurajima. My se dostaneme hrozně daleko takhle. Koukejte na to, my jsme 4 samurajové, 5 samurajů najednou. Běží a seká si cestu dopředu. Koukejte na to. Furt to a já ty samuraje hraju furt stejně. Furt máme stejný pohyb, takže furt běžíme ve stejný. To je krásný. Máme 1500 penízků, máme už 1500 takhle rychle. Vyděláváme hrozně rychle. Můžeme si koupit dokonce tank. Máme tank za 1500, se kterým můžeme mířit. Vidíte to? Koukejte na to naši armádu. Naše armáda je nekompromisní. Kam až doběhla naše armáda je bez nás. Okay, jedeme. Už jsme zbyli jsme poslední, chudák tank, jedeme, to je ono, rozsekáme co nejvíc lidí s tím tankem, nice. Tak bereme zpátky samuraje a běžíme, to je ono, tak, ještě jedno samuraje, koukejte na to, jak to tady ničíme, a teďko, vezmeme raketometříka a zakempíme se s tím tankem, ok, budeme střílet, ale budeme u toho tanku, a uvidíme, kam se dostaneme, ok, tank jede dál, pořád jede dál, už jsme zbyli poslední, a ne, tam byl taky, oni měli taky tank, ok, bereme kulomet a jdeme dopředu. To je ono, kulomet. Pořádně, sakra. Ok, samuraj. Potřebujeme víc samurajů. Samuraj, který půjde na toho raketometříka. Počkej, raketomet. Tu ten nahoře. To je on. To musíme sejmout. Ok, běžíme. To je on. Tohle musíme rozsekat. To je on. Tu ten raketomet musí být mrtvý hned. Ještě jednou. Koukejte, kolik máme samurajů, to je hrozně moc. Jsme se nám nějak zalíbili ty samurajové. Ok, máme 3000. Můžeme si koupit vrtulník, to zděláš srandu. Wow. Může vůbec vrtulník umřít? Může vůbec prohrát s vrtulníkem? To je tak nefér. Ten vrtulník vypadá tak nefér. S tím se nedá prohrát, ne? S tím se snad nedá prohrát. Oni tam mají taky tank, ale. A taky vrtulník. Aha, tam možná proti vrtulníku můžu prohrát, no. Co to tam sakra vidím dole? Co to sakra je? To je silnější jak ten vrtulník. Co to má být? Guys, tuhle ta hra nějaká těžká. Ne, ok. Bereme zpátky samuraje a běžíme dopředu. Běžíme. To je ono, běžíme samurajové. Samurajové, letíme. Krása. Taká krásná první linie, prostě krásná první linie. Ok, beru kulomet a jdeme se koukat na ty samuraje. Koukejte na to, jak všichni ostatní mizí. Ok, máme znova 3000. Máme dvě helikoptéry. Koukejte na to, neříkejte mi, že dvě helikoptéry nejsou už tak silná, tak velká síla. Tak silná jednotka prostě, že nerozsekáme celý tu ten level. Celý tu ten level to padne, pojď. Vypadá to velice nadějně. Ok, jejich helikoptéra je dole. Každopádně mají tam furt toho obrovského. Počkej. Poslední věc, co jim sakra. Skoro poslední věc, která přežila, byl ten velký robot. Ok, tuhle armáda, co máme teď aktuálně, tak je tak silná. Se vždycky dostaneme až úplně na konec skoro. Tady až k tomu robotovi. Takže máme na vlastního robota. Právě teď jsme si našli třeba na vlastního robota. Máme za 5000 takovou obrovskou věc. Pomalu, jdeme na to. Jdeme rozstřílet všechny ostatní. Máme fakt obrovský rakety. Nevím, co by se muselo stát, abychom někoho prohráli. Koukejte, máme dva vrtulníky.
Ještě tank máme. Máme tady toho robota. OK, tohle je mrtvý. Robot versus robot. Robot versus robot, kámo. Robot versus Emilito. Vyhráli jsme. OK. Tady tank, tady jsou ještě další nepřátelé, to není konec. Nám porazili našeho robota. Okay, bereme vrtulník. Bereme třetí vrtulník i s robotem. Tohle to bude neskutečná síla. Tohle bude neskutečná síla. OK, zabili nám zničili nám vrtulník, každopádně nevadí. Nám tam zůstane. Teď budeme nastakovat další raketometříky. Raketometříci jsou fakt silní jak dole. Oni mají fakt hodně velký dosah tím raketometem. Takže prorazí i ten tank i možná toho robota potom. Oni sami, takže to je velice parádní, to je velice parádní. Koukejte na to, ty raketometříci prostě dojedou strašně daleko sami. Teď máme třeba pět jenom, máme jenom pět raketometříků a tady v té spodní linii prostě dojedou strašně daleko. Samozřejmě samurajové nahoře se postarají o svoje, koukejte na to. Já jsem nastavil tolik samurajů, aby vyskákalo sem, že prostě moji samurajové ničí horní linie, to je úplně super. OK, druhý robot, dva roboti, tři vrtulníky a spoustu frajerů, jdeme na to. Tohle to bude masakr, těším se na to. Jdeme. Neříkej mi, že nás porazí teďko, já nevím, třeba má ještě něco, třeba tam je ještě něco silnějšího než naše roboti. To by mě velice překvapilo. OK, jejich robot je mrtvej, všechno je mrtvý, pokračujeme. Ano, Rambo, jsme úplný Rambo, tam je ještě něco většího, já tam vidím ještě něco většího. OK, beru tank a jdeme se podívat dál. Ještě za ty roboty. Jdeme. Roboti jsou můj štít a my se jdeme podívat s tankem dál. OK, tentokrát beru samuraje, který bude čekat vzadu, OK? Samuraj, který bude vyčkávat, počká se, až tyto roboti zničí a potom vyletí zničit zbytek. Naprosto geniální tah. Tu ten samuraj bude prostě vyčkávat na tu správnou chvíli a potom zničí úplně všechny. Buďte připraveni. OK, už se čas blíží. Čas nastal. Jdeme na to! Pojď, to je ono, koukejte na to. Oh, kež by to nebyl sám. Ten toho tolik ještě dal. Ještě šest lidí zničil. OK, třetí robot, jdeme dál. Stále pokračujeme, my se nevzdáme. Jedem. To je ono. Koukejte, jak si vykračujeme. Tak, tohle ten jejich první robot je úplně v pohodě. Toho zničíme úplně zadarmo. Tak, jdeme na to. A to je další robot. To je jejich další robot, který ho nejspíš neporazíme. Porazili jsme ho. Těsně, ale porazili. Krásná hudba, k tomu nesmí chybět. Taková alfa hudba, alfa samecká hudba. OK, nastakoval jsem jako dva nebo tři agresivní vrtulníky. Teďko pojedu za nima, koukejte na to, dva vrtulníky jsou úplně hrozně agresivní, protože jsem někoho s nima hrál a samozřejmě jsem s nima šel úplně Rambo, úplně prostě, jenom aby letěli dopředu a zničil něco a pak umřeli. A teďko myslím si, že by to teďko mohlo pomoct. OK, máme ještě tři roboty, čtyři roboty dokonce pořád nějaký vrtulníky. Uvidíme, kam se dostaneme někoho dál nebo skončíme stejně. OK. U toho robota jsme ještě nebyli. Podle mě. Takhle daleko? OK, nice. Potřebujeme další agresivní vrtulník. OK, čas na dalšího robota. Kamo, to je tak silný, co tak silný, já nevím, jak je to možný, ale prostě nechápu, protože jsme ještě nevyhráli, prostě to ještě nechápu. OK, máme tolik helikopter, tolik robotů. Teďko se dostaneme fakt daleko. Ještě neviděl jsem ani jednoho nepřítele. Jak moc dobrý clear máme, jak moc rychle to prostě ničíme. OK, kde je nějaký nepřítel? Tady jsou nepřátelé. Naše jednotky nám už jakože umírají pomalu, no, bohužel. OK, musíme teďko rozsekat tady toho robota. OK, jeden robot je dole, bohužel, zbytek. Tady je další robot, to je neskutečný. Kolik těch robotů tam sakra je? OK, už máme fakt hodně robotů, hodně helikoptera, máme fakt hodně všeho. Já už jsem viděl za tím robotem posledním červeným. Viděl jsem za ním posledního bose, kterýho nevím, jak mám porazit upřímně. Každopádně tady ten robot má na sebou dalšího robota, ten robot už je poslední z nich. A za tím robotem je potom finální boss, který vypadá jako obrovský dělo. Nebo já nevím, ještě jsem ho neviděl celého toho bose finálního. Nevím, co to přesně je. Každopádně vypadá to hodně silně. Uvidíme, jestli to porazíme vůbec v tom videu nebo ne. Protože já fakt už nevím, co mám dělat dál. Já fakt mám hodně robotů. Hodně agresivních robotů, ale očividně to prostě nestačí zatím. OK, koukejte na to, kolik máme robotů. Neříkej mi, že nedokážeme porazit dva. OK, další robot mrtvej. Tady ten. Já umírám zase. Já jsem zase umřel. To je strašný.
Ok, zkusíme teďko s tím robotem. Počkat chvilku na spawnu, počkáme a půjdeme úplně jako poslední. Půjdeme úplně jako poslední robot, ok, úplně jako poslední robot budeme. Uvidíme, kam se dostaneme, když půjdeme úplně na konci. Úplně na konci. Jdeme na to, úplně na konci. Schválně, jestli nám to pomůže v něčem nebo ne. Schválně, jestli to v něčem pomůže nebo ne. Máme tady fakt hodně robotů. Hodně agresivních robotů. Celkově ty roboti fakt prostě z toho nebojí. Schválně si to ukončíme nebo ne takhle. Ok. Ještě máme 4 roboty. 4 roboty máme ještě. Ok, jdeme na to teď nebo nikdy. Teď nebo nikdy. To je ono. Robot dole? To je ono! Naše vlajka! Počkej, proč to ničí nás? Proč nás to ničí? Jo! Ono to na nás nedostřelí! Ono to na nás nedostřelí a my na to dostřelíme! Ano, máme to! Pane bože! Ten náš checkpoint! Ten náš záchytný bod, pokud se neprotužil, nebo to je celková výhra? Díky bohu! Wow, posledních 10 minut jsem hrál víceméně za kamerou, protože to bylo tak neskutečně těžký se někam vůbec posunout. Máme 98 vojáků. Celkem jsem použil 98 vojáků s knírkem samozřejmě. Mustache Army. Nice, krásná hra. Dohraná. O můj bože. Takovýhle random hry mě mega baví. Pokud byste chtěli pokračovat něco podobného, jsem to nechat like. Pojďte dobře 1000 likeů, nečím něco stejného. Klidně najdeme nějakou speciální hru s knírkama a zahrajeme se nějakou knírkovou hru, OK? Napište do komentářů, jestli byste chtěli další podobné hry. Můžete se do komentářů klidně nějaký hry, který se mám já zahrát. Já nějaký vyberu a zahrajeme si je jako vždycky. Každopádně ještě jednou, pokud se vám líbilo, můžete nechat like, dejte odběr na kanál, když nemáte plán tlačítko, a nevíte tam, oni jsou teď za těch minut sdílet vašim kanálům, kamarádka se společně a zahrát si hru třeba společně, je to zadarmo na internetu. Pokud vám nestačila tuhle ta hra, můžete přijít na 18 plus stream na Twitch Team Lolo Cancer na lolkovej stream League of Legends. Ano, hrajeme League of Legends. Ha, bolí to občas. Každopádně, ještě moc krát děkuju, že se dívali na brzo, za pár hodin u našeho videa, sám se budu těšit zatím krásně a nas. Let's go.